Vybíráte chladničku? Víte, co je důležité a na co nezapomenout? S Nofrost chladničkami Bosch se rozhodně nemusíte nijak omezovat a váš nákup může být XXL. Místo pro něj vždy najdete. Horní zásuvka s extra nízkou teplotou je určena pro maso a ryby. Dolní zásuvka s vyšší úrovní vlhkosti je ideální pro ovoce a zeleninu, které díky ní zůstane déle čerstvé. Jednoduchým sklopením si vytvoříte dostatek místa, například pro velké nádoby. Všechny skleněné police jsou mimořádně odolné a jednoduše na ně uložíte cokoliv je potřeba. Například široké plechy nebo objemné hrnce. Flexibilní přihrádky ve dveřích vám poskytnou maximální volnost a prostor nejen pro uložení nápojů. Nerezová zadní stěna se systémem Multi-Airflow zajišťuje ideální podmínky a rovnoměrnou distribuci chladného vzduchu do všech míst chladničky. V mrazicí části naleznete odolné a objemné zásuvky, které snadno naplníte nebo i vyndáte, přestože jsou plné mražených potravin. Díky novému a úspornému LED osvětlení je dobře vidět do všech koutů chladničky. Chladničky Bosch můžete bez problémů úplně obestavět nebo je umístit přímo ke stěně, aniž by došlo ke zvýšení spotřeby energie nebo docházelo k jejich přehřívání. Pro plné vysunutí zásuvek postačí 90-stupňové otevření dveří chladničky. Chlaďte like a Bosch.